says something's telling me I must go home. Přichází oblíbená reportérka Dagmárka. Její reportáž je stále více oblíbená a populární. Dagmárko, zdravíme tě. Taky zdravím. Zdravíš. Jak trávíš prázdniny? Máš dovolenou? Ano, mám dovolenou, trávím prázdniny právě u počítače, mám se moc dobře a teďka jsme na vycházce, takže se mám taky úžasně. Sleduješ televizi Slepičin pravidelně? Nepravidelně. Ale v poslední době budu sledovat pravidelněji. Chtěla bys z tohoto místa někoho pozdravit? Máš možnost právě dnes prostřednictvím našich televizních obrazovek. Z tohoto místa bych teďka chtěla právě pozdravit všechny diváky televize Slepičín, ale opravdu všechny diváky, protože jsou určitě úžasní diváci, protože televize Slepičín je nejlepší televize, jakou znám. Děkujeme ti a přejeme ti příjemný zbytek prázdnin. Děkuji, vám taky přeju. Naschledanou! Milí diváci televize Slepičín, neseďte doma a vypravte se do ulic. Vypravte se do přírody, protože i ve Slavičíně je nádherně. My se nacházíme v krásném prostředí zámeckého parku a vy sedíte doma. Jak je tohle možné? Tohle mi teda vysvětlete. Zdravíme vás. Telling me I must